Ty krásy. Čí. Ty kráso. Tohle je hodně hnědý. Ty král, to je tak hnědý, že už to ani hnědší být ti nemůže. Hnivíky. Vítře se bez ruky. Poslední pomazání. Sneaky, Sneaky dead? Nebo jak se to jmenuje? Sneaky dan, chudák. Myslím si, že se hodně děje, že jsem přežil. Černá ruka, vole, holé neštěstí, vole. Holé, vole. Co tu dělám? No, to je asi jedno. Ruce i nohy mě zebou. Jsou imaginární přátelé. Kapa. Kapa. Slyšel. Tak, když ještě do pak. Nepočká už. Like in the movie. Got a bad feeling about this. Ty vole, já tam mám taky o tom byl bad feeling, kámo. Okay. Pojďky. Oi.
Pinka, ano lala. To by ani neřekl, že to byla úplně akce jak zmrt, ale díky. Skafe, pojď, pojď! Drink. Tyva, tohle asi bude hráč, vole. Well, maky ne. Dobrý stoká, vole. Trka. Čtyřka, kombin materiás. Aha, takže to Verik dává jenom thorax. No tak to jo. To doma, vole, nějaký věcí. No, tak, co s tímhle? Jenom dál. Tak, co s tímhle, ty vole, co s tímhle i vyvedem? Vlastně to je trojka, trojka armor, to je sračka. To můžu zahodit, tím pádem jsem udělal place. To bych udělal tohle. Tohle. Dej to sem. Loot goblin jak svíja. Tak, můžu aspoň vytáhnout se tohle. Hodně špatný hráč, no. Je yeah. Farma. To nebylo. Ok, jasný, propadá. Jaj, a jo. Pepečka, vidíš, pepečka nic, golníky dávaj. Golníky dávaj, ale na to už není placed, jo. Píči. Teďka zase umřu, vole, já už to vidím. Mám vám kazná, kterou vy zavarili! Не парься. Там так! Чужая граната! Ty vole, zase ruka v prdeli, vole. A zase ta samá, vole, ta má fakt vole pechvogo. Já si myslím, že už bych potřeboval, vole, přebít.
Pojď, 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 potřeba, aby si přišel, kámo. To je kreten, to je kretenská. About half, ok. Jsem nechtěl, ale to nevadí. No, pojď, pojď. Je to dlouhá cesta, je to moc dlouhá cesta, já vím. Tak, když fixujeme ruku. Opět. Krabit záry těm dveřím je hrozně inteligentní, ty vole. A to už jsem asi vymyslet nemohl. Já nevím, kde mě tam zase porasolí. Tamhle, co bych viděl. Lol, já dostal si hit, evidentně. To byl dost výrta lehký. Tak, prohýlujem. Oh, never mind. Okay. Ty krávo, zase ta samá ruka, vole. Já nevím, co prostě mi mají, ty. Desátkové hnízdo. Healing simulator. Já to věděl.
třeba práce. Never mind, we still got work to do. Tak, nějaký hráč odjel. Tak, já tady můžu ještě nechat to hákáčko vzít Einzvala. Tak teoreticky pak můžu zahodit to stupinu, co mám a vzít si z kořápku. To jo, pěkná no, akorát to není úplně jako už značka ideál, tady jako dlouho bejt. Tak pojď, to otevři. Já už hlavně přes tu hromádku já nemůžu moc střílet. Ten jestli je hráč nebo skaf, vole. A vždycky přijde, otevře a jde do píče, vole. Spíš ne, protože kdyby to byl hráč, tak by ty skaly už střílel, oni chodili zleva i zprava. Takže myslím, že ten hráč by umřel. Whatever. Tady to budu muset nějak kompromyslet, co s tím. Já jsem střílel tolik na obobu. Dobrý. To trošku možná tady nechám to AKčko, to vohulím a caračku tady nechám. To fakt nemá smysl to zase dopáskovávat. To jsme 30-kový. Taky varianta no. Nebo tady nechám AKčko. Co červený, viď? No, nevadí. Co, třeba tady takový... Reaper, co? Karma? Ještě že tak. Papinky.
To risknem. This is better. Risknem to. Už nemám kam dát. Akorát jsou 13. Ale zase alfa. Potřebuji alfa dle stup. Minimálně. No, tak asi dám. Tady by měl být ještě někde skaf. Já asi tam se ještě vystřílel nějaký skavy, jo. As fuck I can. Okay, so I don't. Asi někdo už odjel. Neodjel, ale pustil to. Takže to není ranger, ale to by bylo vysavač, vole. To by bylo špatné, vole. Já. Sneaky den, vole. Jenom 160 demi, jenom 160 nabů, bych čekal, že jsem střílel tak 300, tyjo. Aaaa, 54. A jenom 54. Co to je za darmoděje, ty vole. To je dobrý čaroděj tohle. Ty vole, to vypadá dobře. Greedy Five. I'll take you down.
Took a black, I take it back, I stake you down. Stake you down. Dobrých 15. Me, Mr. Master, me, my life is PvP.